Malé pražské derby. Slavia proti Bohemians. Sešívaní pod novými majiteli ožili a chtějí bojovat o pohár. Za to Klokani v nové sezóně tápou a čeká je tuhý boj o záchranu. Vyberte si ze 4 různých pohledů kamer v multidimenzi a sledujte přímý přenos Synot ligy. V neděli odpoledne na O2 Sport.